Hezký dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u další epizody ale v Security Castu se Stanislavem Novotným, tedy se mnou, a s Honzou Kopřivou, mým kolegou. Zdravím tě. Já tebe, Stando. Pojďme se rovnou na to vrhnout. Začneme jednou zprávou z Itálie, kdy během minulého týdne se ukázalo, že italský e-mail provider email.it se stal na začátku roku 2018 cílem kybernetického útoku. Za tímto útokem stála údajně skupina hackerů jménem NN Hacking Group, která momentálně nabízí ukradená data k prodeji na dark webu. Jedná se o databázi s informacemi až 600 tisíc uživatelů této e-mailové služby. Tato skupina na Twitteru sdílela řadu snapshotů s tvrzením, že útok je datován právě zpět až k lednu 2018, a dále na svém twitterovém účtu tvrdí, že od té doby poskytovatel e-mailu stále ukládá hesla uživatelů v prostém textovém formátu. Ten dump, který je k dispozici na dark webu, zahrnuje 44 databází obsahujících uživatelská jména, hesla v prostém textu, bezpečnostní otázky, e-mailové zprávy a související přílohy pro všech 600 tisíc uživatelů. Podle napadené společnosti nebyly odcizeny žádné finanční informace uživatelů. NN Hacking Group oznámila hack vlastně v neděli 5.4. a sdílela zároveň odkaz na službu Tor, kde ukradená data dále prodává. No a aby toho nebylo málo, tak tato skupina také uvedla, že odcizili zdrojový kód všech webových aplikací služby email.it. Společnost uvedla, že zabezpečila svůj server a nahlásila incident místním autoritám. Volně navážeme na tenhle ten problém další problematickou službou nebo dalším problémem, který se objevil. Týká se opět služby Zoom, kterou jsme zmiňovali už v minulém týdnu. Řekli jsme, že Zoom měl nějaké problémy s tou privacy policy, čili s politikou garantující nějakou ochranu soukromých údajů a několika dalšími věcmi. Ukazuje se ale, že problémy Zoomu nekončí tam. Objevilo se několik zpráv týkajících se kritiky jejich šifrovacích mechanismů. V první řadě něco, o čem už se ví delší dobu. Zoom tvrdil na svých stránkách, že podporuje takzvané end-to-end šifrování, čili že šifruje vždycky komunikaci mezi jednotlivými klienty. Ukázalo se, že to není tak úplně pravda, že se vždycky šifruje jenom komunikace mezi klientem a serverem, který poskytuje Zoom. Ne, že by to byl velký problém, ale v momentě, když se řekne pojem end-to-end šifrování, většina lidí si pod ním představí něco trošku jiného. Pro zajímavost, poté, co Zoom se nechal slyšet, že opravdu neměli zájem někoho poškozovat nebo nějakým způsobem mást uživatele, trošičku upravili slovník, který používají na svých stránkách, co je k tomu poměrně vtipné. GoToMeeting dnes udělal víceméně totéž. Měli informaci na webových stránkách o tom, že poskytují end-to-end šifrování. Dnes už to tam není, dnes už je tam zmínka o tom, že poskytují dostatečnou kryptografickou ochranu veškeré komunikaci, takže předpokládáme, že v jejich případě došlo k něčemu víceméně podobnému jako u Zoomu a taky nepodporují úplně přesně end-to-end šifrování, tak jak ho většina bezpečnostní komunity a veřejnosti vnímá. Co k tomu stojí ještě za zmínku je, že se objevila analýza od Citizen Lab, od firmy, která se zabývala trošičku blíž právě šifrovacími mechanismy užívanými Zoomem. Ukazuje se, že přestože Zoom opět na svých webových stránkách informoval o tom, že se používá k šifrování veškeré komunikace kryptografický mechanismus AES s délkou klíče 256 bitů, nakonec se ukazuje, že se jedná o mechanismus AES, ale s délkou klíče 128 bitů. To by pořád nebyl úplně velký problém, bohužel používají ten kryptografický protokol nebo mechanismus s modem ECB, Electronic Codebook, což je mod, který není úplně vhodný pro šifrování jakýchkoliv dalších zpráv, protože je možné za pomocí zachycení celé té zprávy odhadnout nebo nějakým způsobem determinovat alespoň části jejího obsahu nebo určité pravidelnosti v tom obsahu. Konec konců, jak můžete vidět na obrazovce. Znamená to tedy, že Zoom je nebezpečný?
Ruku na srdce, není to tak. Ona se teď na jeho hlavu snesla obrovská vlna kritiky, zejména ze strany bezpečnostní komunity na sociálních sítích, ale nic z toho, co jsme zmínili ani teď, ani minulý týden, neznamená, že by ta platforma byla nepoužitelná. Ano, v momentě, kdybyste chtěli v rámci ní diskutovat jakékoliv opravdu citlivé informace, určitě to nebude vhodné, ale v momentě, kdy jde jenom o komunikaci na úrovni běžného telefonického hovoru a chceme se u toho vidět, nemyslím si, že bychom mohli té platformě Zoom spílat víc než jakékoliv její konkurenci. Je nicméně pravdou, že používání aplikace Zoom pro jakékoliv citlivé výměny informací, jako jsou ty na úrovni státu nebo vlády, zřejmě vhodné nebudou. Je to poměrně velký problém pro britskou vládu, jejíž předseda Boris Johnson byl mnohokrát zachycen právě při nějakém Zoomovém mítinku. Už byl za to mnohokrát kritizován nejenom kvůli tomu, že používá službu, jejíž šifrování nebylo prověřené, ale taky proto, že na těch záznamech, na těch fotkách, kdy je zachycený, je vidět i relevantní meeting ID, které bylo použito. A jak jsme řekli minule, se znalostí meeting ID se tradičně dá k tomu meetingu připojit a člověk nepotřebuje žádné heslo. Pokud ten meeting nebyl specificky zabezpečen, což v tomhle případě možná byl, těžko říct. Tolik asi k Zoomu. Stejně jako v případě Zoomu, navážeme i na další téma, které jsme zmiňovali už minule, a to je využívání aféry okolo COVID-19 útočníky. Zaznamenali jsme trošičku zvýšenou úroveň phishingu, který využívá tu aktuální situaci, ale ne v tom smyslu, jak asi čekáte, čili žádné vydírání, žádné bombastické propagace nějakého léku. V tomhle případě šlo jenom o informaci, milí dodavateli, vzhledem k té aktuální situaci okolo COVID-19, vám nemůžeme zaplatit standardními platebními kanály, které běžně používáme, a platíme vám tak trošku jinak. Detaily najdete v příloze. V příloze toho e-mailu se nacházel samozřejmě škodlivý dokument s trojským koněm. Takže relativně klasický phishing jenom využívá té aféry okolo COVID-19. V souvislosti s aktuální pandemií se taky zvýšil počet ransomwareových útoků. Možná jste slyšeli, dámy a pánové, že jeden z takových útoků postihnul i radnici Prahy 3, respektive její systémy. V tuhle chvíli nejsou k dispozici o moc bližší informace, než že se opět jedná o ransomwareovou infekci a došlo k zašifrování dat. Nicméně lze předpokládat, že ten vektor byl stejně jako v případě mnoha jiných organizací postižených něčím podobným, buď e-mail doručený nějakému internímu uživateli, který v nestřežené chvíli nevhodně kliknul, nebo že se jednalo o systém, který byl vystrčený do internetu a nešťastně nakonfigurovaný, možná systém s povoleným RDP přístupem. My jsme zmínili, že se relativně citelně zvýšil počet otevřených RDP portů do internetu, a to jak globálně, tak v prostředí České republiky, z pochopitelných důvodů. Lidé na home officeu se potřebují nějakým způsobem připojovat do korporátního prostředí. Bohužel tenhle ten nárůst otevřených portů se netýká jenom RDP, případně dalších protokolů pro vzdálený přístup, ale ukazuje se, že relativně citelný nárůst byl patrný i v průmyslových protokolech. Týká se to nejenom globálního prostředí, ale i prostředí České republiky, kde na konci minulého měsíce bylo k internetu připojeno více než 1200 zařízení komunikujících pomocí průmyslových protokolů. V návaznosti na výše zmíněné RDP stojí taky za zmínku, že útočníci se rozhodli využívat trošičku víc útoky na tento protokol. Dává to smysl, s větším počtem cílů se zvyšuje i počet útoků. Jak ukazují data kolegy z Internet Storm Center Johannese Ulricha, která vidíte před sebou, v tom posledním měsíci se nám útoky na RDP protokol, respektive na službu RDP, relativně citelně zvýšily. Když jsme u zvyšujících se počtů útoků, zmínku zaslouží také, že se nám zvýšily počty útoků na Microsoft Exchange a potenciálně i útoky na jejich uživatele. Máme tu už od února záplatu na jednu zranitelnost, konkrétně je to zranitelnost CVE 2020-0688,
Jedná se o zranitelnost v Microsoft Exchange, která umožňuje při znalosti libovolného validního uživatelského účtu převzít kompletní kontrolu nad tím systémem, na němž je Exchange instalován, čili získat oprávnění na úrovni systému. Právě proto, že útočníkovi stačí znát libovolný validní uživatelský účet, ten účet nemusí být privilegovaný, zvýšily se počty phishingových útoků, v nichž se útočníci snaží vylákat validní přihlašovací údaje od uživatelů a následně se útočníci pokouší tyhle ty údaje zpětně dostat do Exchange a získat tak zvýšená oprávnění v rámci ní. V případě, že ve své organizaci používáte Microsoft Exchange a od února jste záplaty neinstalovali, lze velmi důrazně doporučit, abyste tak provedli v co nejbližším termínu, neboť tato zranitelnost je opravdu poměrně závažná. Mozilla publikovala na konci minulého týdne v pátek dvě záplaty na relativně kritické zranitelnosti v prohlížeči Firefox. Čili pokud používáte prohlížeč Firefox, lze doporučit, abyste ho alespoň jednou za čas také vypnuli a restartovali. Totéž lze doporučit i pro všechny uživatele ve vašich organizacích. Ty dvě nyní záplatované zranitelnosti, jedná se o zranitelnost CVE-2020-6819 a 2020-6820, jsou obě use after free zranitelnosti, které hypoteticky umožňují útočníkovi převzít plnou kontrolu nad systémem, respektive spouštět v něm libovolný kód. Ty zranitelnosti jsou kritické nejenom proto, že umožňují útočníkovi tímhle způsobem systém ohrozit, ale také proto, že obě byly v praxi již využívány útočníky. Doporučení tedy: restartujte čas od času svůj webový prohlížeč a nemusí to být nutně jenom Firefox. Přesuneme se teď jenom na moment do Austrálie pro jednu zajímavost. Tamní vláda oznámila, že využije jakékoliv prostředky k zákroku proti kybernetickým zločincům, kteří využívají momentálně hlavně tedy koronaviru. Ministryně obrany Linda Reynolds prohlásila, že kybernetičtí zločinci, kteří využívají úkrytu kybernetického prostoru a mezinárodních hranic k cílení na Australany, nejsou mimo náš dosah. Tato aktivita spadá pod tamní The Australian Signals Directorate, neboli ASD, který již úspěšně přerušil činnost některých zahraničních kyberzločinců tím, že jim deaktivoval infrastrukturu a nebo zablokoval přístup k odcizeným informacím. Proč to zmiňuji? Protože tato informace nebo tento zvolený postup pro boj proti zločincům využívající pandemie vyvolal samozřejmě bouřlivou debatu v bezpečnostní komunitě. Na to, jestli se australské vládě tento přístup vyplatí, si budeme muset počkat. Na závěr toho našeho dnešního webcastu bychom vás, dámy a pánové, chtěli pozvat na webinář, který se bude konat příští pátek. Je to náš tradiční kvartální security update, kdy se podíváme v horizontu nějakých 2,5 hodin na to nejzajímavější, k čemu došlo v oblasti informační bezpečnosti v prvním kvartálu letošního roku. Současně bychom vám rádi nabídli náš security report, shrnutí toho nejzajímavějšího, co jsme viděli v tom minulém roce, shrnutí statistik, které máme, obecně shrnutí informací o informační bezpečnosti nejen v České republice, ale i v globálním prostředí. Odkaz na tenhle ten report najdete nejenom teď před sebou, ale také v poznámce u videa. Tím bychom se s vámi chtěli rozloučit. Krásný zbytek dne. Naschledanou.